Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 8+, plus odčítání 12-, minus, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Pak jdem na to. A rovná se 8. Vypočítejte A plus 6. Jak mohu písmenko sčítat s číslem? Aha, já za to písmenko a mohu dosadit tohle číslo, protože tady je napsáno, že a rovná se 8. Takže já tu osmičku dosadím místo toho a a i hned už mám příklad 8 plus 6, takže v hlavě s rozkladem 8 plus 2 plus 4 rovná se 14. Pokračuji v řádku, vypočítejte 8 plus a. A rovná se 8, takže za A dosadím osmičku. 8. 8 plus 8 vypočítám s rozkladem v hlavě. 8 plus 2 plus 6 rovná se 16. Druhý řádek. B rovná se 12, takže za B budu dosazovat dvanáctku. B minus 8, to znamená 12 minus 8. Vypočítám s rozkladem. 12 minus 2 minus 6 rovná se 4. Vypočítejte 3 plus b, to vím, že to je 12. 3 plus 12, tak na to použijí dominovou kartu. 12 plus 3 to je 15, rovná se 15. Třetí řádek. C rovná se 3. C plus 7, takže 3 plus 7, to je lehké, to je 10. 12 minus C, C rovná se 3, 12 minus 3, vypočítám s rozkladem 12, bez dvou, bez 1, rovná se 9. Rozumíte, jak se počítá z písmenky? Rozumíte tomu, takže další dva řádky vypočítejte sami.